Amen. Takže minule jsme nechali, jak už Stašek řekl, Pavla a Silase ve vězení a doufám, že ten týden jste měli čas, aspoň chvíli se zamyslet nad tím, co to znamená. Po tom všem úspěšném, co prožili, po tom jasném oslovení, že mají se přeplavit do Makedonie a že je to Boží vůle, aby byli na té straně a vlastně vstoupili do Evropy a všechno začínalo tak skvěle. No a pak jsme mluvili o těch některých věcech, které nešly úplně tak, jak by si představovali a rozloučili jsme se s nima, když byli pro jistotu vrženi do toho nejhlubšího vězení, aby byli bezpečně držení a nohy jim byly dány do klády. A tak jsem doufal, že v tom týdnu, ať na skupinkách nebo třeba doma, že budete přemýšlet nad tím, co znamená být křesťanem, který je v určité fázi života, kdy se vám zdá, že už dále cesta nejde. Přemýšleli jste o tom? Víte, slovo je vždycky proto, abychom něco s ním dělali, abychom se tím zabývali, abychom se tím krmili a protože jsme přirovnáni k ovečkám, dneska už to tady zaznělo i v písních, tak ovečka patří k přežvíkavcům a tak nejenom, že všechno sní a zhltá, co je možné, ale pak v klidu přežvikuje a znovu se tím zabývá. A teprve tehdy z toho přichází to zdraví a ten život, který potřebuje. Takže budeme dnes pokračovat, abych vás poprosil, abyste ještě povstali se mnou a budeme číst ten biblický text. A já ještě trošinku připomenu i z toho, co jsme četli minule, takže budu číst od 22. verše tu 16. kapitolu Skutků. A celé to kázání jsem nazval Půlnoční koncert. Dneska to bude o chválách, dneska to bude o tom, co znamenají chvály a v jakých okolnostech je možné chválit Pána. Takže tady je napsáno takto. Také zástup proti nim povstal. A velitelé z nich strhli šaty a poroučeli je být holí. Když jim vysázeli mnoho ran, uvrhli je do vězení a žalářníkovi nařídili, aby je bezpečně hlídal. Když dostal takový příkaz, uvrhl je do vnitřního vězení a pro jistotu jim dal nohy do klády. Kolem půlnoci se Pavel a Silas modlili a zpěvem oslavovali Boha a ostatní vězňové je poslouchali. Náhle nastalo veliké zemětřesení, takže se otřásly základy vězení. Rázem se otevřely všechny dveře a všem se uvolnila pouta. Když se žalářník probudil a uviděl otevřené dveře vězení, vytasil meč a chtěl se zabít, protože myslel, že vězňově uprchli. Ale Pavel zavolal silným hlasem. Neudělej si nic zlého, jsme tu všichni. Žalářník požádal o světlo, vtrhl dovnitř a s třesením padl před Pavla a Silase. Vyvedl je ven a řekl, páni, co mám dělat, abych byl zachráněn? A oni řekli, uvěř v Pána Ježíše a budeš zachráněn ty i tvůj dům. A promluvili Pánovo slovo k němu i ke všem, kteří byli v jeho domě. I ujal se jich v tu noční hodinu, vymyl jim rány a hned se dal pokřtít on i všichni jeho domácí. Pak je zavedl do domu, prostřel stůl a s celým svým domem se radoval, že uvěřil Bohu. Pane, tento zpočátku hrozivý, ale tolik nádherný příběh chceme přijmout do našich životů. Tak nám pomoz, abychom to slovo přijali a dovolili tomuto živému slovu nás proměnit k tomu, k čemu nás chceš mít. Ať se, Pane, tak stane skrze tvého svatého ducha. O to tě prosíme, Otče, ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Můžete se posadit? Před časem v Fox News zprávách, to je jeden z největších zpravodajských zpravodajských stanic televizních v Americe, tak proběhla zpráva, že v jedné černošské čtvrti, že byl unesen malý chlapec, asi 10 lety, a byl unesen jiným nějakým
afroamerickým člověkem v autě a ten ho odvážel pryč, prostě chtěl mu udělat něco velmi špatného. A toho chlapce nenapadlo nic lepšího, než začít velice hlasitě zpívat chvály. Jak byl zvyklý z nedělní besídky, tak začal zpívat píseň chvál. Pak je možné i na Google, si to můžete najít a tam je i ta píseň, kterou on zpívá. A zpíval celé 3 hodiny té cesty, kterou ho vezl ten únosce někam do neznáma. Prostě nedal se zastavit, ten po něm křičel, chtěl ho umlčet, ten chlapec se nedal, prostě chválil Pána celou dobu. Ten únosce to už pak nevydržel, tak ho vyhodil z auta a ten kluk první věc, kterou udělal, tak vběhl do domu, který byl nejblíž a prosil o pomoc a tak se zachránil. Takže to byl takový malý Pavel a Silas z dnešní doby. A ovšem, možná mi řeknete, ono ty chvály nevždy fungují tak úplně stejným způsobem. Ale přesto bych vám radil si vzít tu radu toho malého chlapce k srdci a přemýšlet. Co máme dělat, když se dostaneme do problému? Nevím, jestli ho to rodiče naučili, nebo ho to prostě napadlo z Ducha Svatého v té chvíli, že Duch Svatý věděl, že ten únosce nevydrží tak dlouhé chvály. Jsou i křesťané, kteří nevydrží dlouhé chvály a taky odpadnou. Naštěstí ten únosce patřil k takovým lidem, kteří nemají rádi chvály. Kteří vždycky budou hledat nějakou díru v tom a vždycky nějaký problém v těch chvalách budou hledat. Tak on byl zrovna takový, naštěstí takový člověk, tak toho kluka vyhodil. Pokud z toho příběhu si nevemete ponaučení, tak ale věřím, že z toho hlavního příběhu, který jsme dnes četli, tak určitě nám je Bohem dán jako návod pro to, jak máme jednat v těžkých situacích. Vzpomínám si, jak na seminářích NLI pastor Harvey, on byl, myslím, jedním z vedoucích australských Assemblies of God, tak tam řekl větu, která už mi zůstala. Abychom mohli vidět zázrak, nejdříve se musíme dostat do problému, nejdříve musíme mít problém. Že? Bez problému by Bible byla takhle úzká a byla by asi bez všech těch zázraků, o kterých tam čteme. Je to veliká pravda, ale musíme mít ještě něco. Nestačí mít jenom problém, protože spoustu lidí, i těch, kteří nevěří Bohu a nesvěřili své životy Pánu, tak má taky problémy a zázraky nevidí, že? Musíme mít ještě něco. Problém sice vytváří co? Vytváří potřebu po zázraku, že? Když máme problém, si uvědomujeme, Pane, teď potřebujeme tvůj zázrak. Když se dozvíme špatnou diagnózu, na kterou lékaři nemají moc co udělat, tak první věc, která nás napadne, Pane, teď potřebuju tvůj zásah, tvůj zázrak. Čili problém vytváří potřebu zázraku. Ovšem náš postoj je teprve to, co vytváří pro Boha půdu pro uskutečnění zázraku. Je to náš postoj, který ovlivňuje to, jestli Bůh může zasáhnout, nebo nemůže. Samozřejmě, on může cokoliv. Ale jsou určité věci, které Bůh dělá, protože se tak rozhodnul. I když by to mohl dělat jinak. Dnes si řekneme, co to znamená. Vytvářet tu správnou půdu pro Boha naším postojem. Určitě mi dáte za pravdu, že problémy vyhledávat nemusíme. Ty si nás vyhledají sami, že? Nevím, jestli někdo z vás říká, chtěl bych zažít nějaký zázrak, musím se postarat o nějaké problémy. Už jste to někdy udělali? Já vím, že jsou takový dost svérázní křesťané, kteří říkají, nemodlete se za Čínu, aby tam přestalo pronásledování, protože oni prožívají úžasné boží zázraky a tak dále. Není třeba problémy vyhledávat. Oni si nás najdou sami. To, co je třeba hledat, je hledat Boha, aby když přijdou problémy, abychom věděli, jaký postoj máme zaujmout k němu a jaký postoj máme zaujmout k tomu problému. Čili jedná se o náš postoj k problému, ale především se jedná o postoj k Bohu v tom problému.
A to je na nás. O tom je třeba mluvit. Víte, když jsem se připravoval na to kázání, tak jsem si uvědomil, že je dost velká potíž v tom, že na toto téma existuje tolik laciných, kečovitých představ a učení. Můžete si otevřít internet a sesype se to na vás, že o tom tématu je dost těžké mluvit, abychom nesklouzli do jednoho z těch příkopů těch povrchních rádoby, rád a principů. Největšími odborníky na to, jak bychom měli se chovat v problémech, jsou lidé, kteří třeba nikdy těmi věcmi neprošli. A kteří radí, hledají takové ty páky na Boha, jak ho donutit k něčemu a tak dále. A ono to kázání dnešní tak bude trošku svádět k tomu, že si řekneme, teď vím, jak Boha přiměju k tomu, aby to zafungovalo, co po něm potřebuju. A tak vás prosím hned na začátku, abyste se snažili nesklouznout do jednoho z těch příkopů, ale abychom skutečně poznali, jaká je Boží vůle v tomto příběhu pro nás, co máme přijmout. Zázraky se totiž nedějí takhle lusknutím prstů. Pokud vám to někdo bude tvrdit a má zázraky na každém rohu a na každém místě a vždycky okamžitě Bůh zasáhne a okamžitě Bůh dělá, tak buď to je fakt jedinečný křesťan v těch miliardách těch ostatních, anebo jednoduše si vymyšlí. A takových křesťanů, kteří si vymyšlí, sorry, že vám to takhle řeknu, je hodně. Zázraky se nedějí lusknutím prstu, ale z druhé strany sloužíme Bohu, který je Bohem průlomu. Který je Bohem zázraku a znamení. Bohem, který, když sestoupí a zasáhne, tak se věci dějí. Ovšem je otázka, že? Dějí se vždy? Jak máme rozumět Bohu tehdy, když mlčí? Když na naše volání neodpovídá? Teď v těchto dnech nebo měsících běžel v kinech film Mlčení. Možná někteří z vás jste ho viděli. Já jsem ho zhlédnul teprve teď. Trošku i v souvislosti s tímto kázáním. A je to film amerického režiséra Martina Scorsese, kterého známe spíše z nechvalně známého filmu Poslední pokušení Ježíše, že? Nebo tak nějak se jmenoval ten film. A on se tak nějak nechal slyšet, že tenhle film mu vždycky ležel na srdci a nějakých 25 let se připravoval, aby mohl vyjádřit to, že on je věřící, praktikující katolík a tak chtěl vyjádřit ty všechny otázky a dilemata, která v sobě nosí. A tak to vyjádřil na základě knihy, když mu jeden biskup dal knihu, protože věděl o tom, čím se zabývá, tak mu dal knihu japonského katolického autora s tím titulem Mlčení a říká, to je možná kniha, která ti pomůže tak nějak se zabývat tím tématem a od té doby, to už je víc jak 20 let, tak on se připravoval na tento film a je to o pronásledování křesťanů v Japonsku 17. století, když to bylo takové to šogunovské Japonsko, které se rozhodlo zcela vymytit prostě to cizácké náboženství, čili křesťanství. A je to vlastně ukázáno na příběhu dvou kněží, kteří tam přišli do Japonska, aby hledali třetího, o kterém ztratili zprávy a byly obavy, že odpadnul od víry. No a v tom filmu se prolínají dva velice silné prvky. Z jedné strany, ti, kteří jste to viděli, tak mi určitě dáte za pravdu, že je tam taková ta jednoduchá a nádherná víra, radost z nalezení Krista těmi prostými vesničany, těmi křesťany. To jsou nádherné okamžiky, když vidíte, jak oni jsou dychtiví potom. Podle jejich učení katolického oni nemohli přijmout požehnání ani žádné jiné věci, nemohly být jejich děti pokřtěny, tak musel to udělat kněz a nebylo kněze, tak s takovou dychtivostí a tou
opravdovosti se radovali z toho, že přišli kněži, kteří jako misionáři, kteří můžou tyto svatosti jim vysluhovat. A pak je ten druhý prvek a to je to boží mlčení. Takhle to prožívali ti kněži. Ve chvílích, kdy oni tolik zoufale potřebovali nějaký impuls, nějaké pochopení pro tu situaci, jak mají jednat. A závěr toho filmu je velmi silný, ale tak jsem přemýšlel, jestli to lze takhle přijmout. Jestli takhle to skutečně je. Ten závěr, který z toho lze tak nějak vyrozumět, je, že prostě Bůh mlčí. A nebo mluví příliš tiše, než abychom jej ve chvílích utrpení slyšeli. Že jako bychom byli ponecháni sami v tom všem boji. A myslím si, že to bude ten silný dojem, který lidé, kteří se dívali na tento film, takže budou mít tento dojem. Že když jsi ve skutečných problémech, Bůh buď mlčí, anebo mluví tak tiše, že mu neporozumíš. Je třeba se připravit na to jeho mlčení. Když jsem se díval na recenze nebo na názory některých lidí na ten film, tak mnoho lidí vůbec nepochopilo, o co jde. Čekali nějaký akční film, protože Scorsese je jeden ze skvělých režisérů a pak zjistili, že tady je pomalu 3hodinový film podle nich o ničem. Ale ti, kteří pochopili, o co se jedná, tak si myslím, že budou mít tento pocit, že Bůh Bible je ten, který, když jsi v té nejhlubší věznici a tvé nohy jsou v kládě a nevidíš ani na krok, jsi spolu s ostatními vězni naházen do takového toho sejfu v té věznici, abys náhodou neutekl, takže tehdy Bůh mlčí. A je třeba jednoduše zůstat věrný. Myslím si, že je pravda, že jsou chvíle, kdy Bůh zarytě mlčí, ale Pavel ve svém pozdějším listu, který psal korinským křesťanům, on na tohle dilema odpovídá takto. Je to 2. list Korinským, 12. kapitola, 10. verš. Proto mám zálibu v slabostech, v zlém zacházení, v tísních, v pronásledováních a úzkostech pro Krista. Neboť když jsem slabý, tehdy jsem mocný. To je princip, který není lehké přijmout. Když máme nohy v kladách a nevidíme ani na krok, jak by ta situace se mohla změnit, tehdy jsme silní. Tehdy jsme připraveni jako ta dobrá půda pro Boha, aby mohl zasáhnout. Všimněte si ovšem, že v tom verši předtím Pavel mluví jasně o tom, že se Pána ptal ohledně svých problémů a dostal odpověď, i když jinou, než možná čekal, ale dostal od Boha odpověď. Bůh nemlčel. To je 8. a 9. verš. Kvůli tomu jsem 3krát prosil Pána, aby to ode mě odešlo. Byl to nějaký proces hledání. Možná poprvé, když se zeptal, tak Bůh mu neodpověděl, Bůh mlčel. Možná podruhé Bůh mlčel. Ale Pavel se nenechal odbít jen tak lehce, ale v té své situaci hledal Boží tvář. A pak je napsáno, prosil jsem Pána, aby to ode mě odešlo, ale on mi řekl, stačí ti má milost. Neboť má moc se dokonává ve slabosti. Velmi rád se tedy budu chlubit spíše svými slabostmi, aby na mě spočinula moc Kristova. Bůh nemlčel, ale odpověděl do jeho situace. Bůh ho nenechal na holičkách. A proto, ať jste viděli ten film, nebo budete mluvit s kamarády, kteří ho viděli, tak můžete říct, ať své vlastní svědectví nebo příběhy Božího slova, že v takových situacích, kdy je člověk sám a vlastně prožívá to Boží mlčení, tak to jediné, co má dělat dál, je dál hledat Boží tvář, protože Bůh odpovídá na naše volání. Někdy Bůh mlčí proto,
že si potřebujeme srovnat věci v hlavě. Chce nás přimět k tomu, abychom prostě začali přemýšlet. Začali si dávat věci do souvislosti. Možná se zastavili a podívali se na některé věci, kterých jsme si nevšimli cestou. Chce, abychom pochopili jeho kříž. Abychom pochopili princip, jakým on zvítězil nad tímto světem, protože to je princip, v jakém i my zvítězíme v každé situaci. Je to princip kříže. On je král, ale jeho trůn byl kříž a jeho koruna byla trnová. A v tomto stejném světě my ještě stále jsme, i když on už je v nebesích po pravici Otcově. Pavel a Silas se zde zcela poddali tomu špatnému zacházení. Všimněte si, že oni prostě nechali ten dáv a ty úředníky a to všechno, že jakoby nechali sebou dělat to, co se rozhodli. Přijali tím ten kříž té situace a spoléhali se na Boží zastání. Možná jste si nevšimli, ale proč se odvolávali na své římské občanství, až teprve bylo po všem? Proč nekřičeli, když strhávali z nich šaty? Proč neřekli těm bířícům, počkejte, my jsme římští občané? Vždyť to byla ta první věc, kterou lidé dělali, pokud to byli římští občané. Od doby Varia, to byl takový prostě velice svévolný guvernér jedné oblasti v desetiletích před touto naší situací, velice zneužíval své postavení a tehdy pak bylo římským právem rozhodnuto, že prostě když se někdo odvolá, a bylo velice tvrdě, byl velice tvrdě potrestán tento guvernér a bylo potvrzeno to, že když je někdo římským občanem, tak má právo se odvolat na tuto věc a nesmí být holý jen tak. Nesmí být trestán. Ten Varius, on ukřižoval nějakého člověka, který ještě on ho nechal zbičovat, ukřižovat, udělal s ním přesně to, co s Ježíšem a on se mu, chudák, ten člověk stále snažil říct, já jsem římským občanem a to nemáte právo dělat. Ale oni ho neposlouchali a on s tou větou v ústech zemřel. Já jsem římský občan a zemřel. No a pak se rozjeli ty věci a všichni lidé v římském impériu, kteří byli římskými občany, si to dobře uvědomovali. A tady vidíme, že Pavel jakoby na to ze Silasem zapomněli. Někteří to vysvětlují, že neměli čas se na to odvolat, že věci šly tak rychle, že neměli čas ani pípnout. Nezdá se mi, když z vás strhávají šaty, tak máte chvíli čas křičet, že? Pokud by to křičeli, pak by Lukáš si toho určitě všimnul. Ale oni jakoby v té chvíli nechali průchod těm věcem tak, jak šli. Nechali se ponížit, zbít holí a uvrhnout do nejhlubšího vězení. Přijali kříž té situace a spoléhali na Boží zastání. Ozvali se až potom, když viděli, že se jich Bůh zastal a zasáhl do situace, tak viděli, teď je čas, kdy je změna, kdy Bůh zasáhl a připomněli se o svá práva, ale o tom budeme mluvit někdy jindy. V prvním listu Tesalonickým v 5. kapitole v 18. verši je známé slovo ve všem vzdávejte díky. Nenutně za všechny věci, ale v každé situaci, v každé věci vzdávejte díky, neboť toto je pro vás Boží vůle v Kristu Ježíši. A v druhém listu Korinským v 7. kapitole od 4. verše je napsáno, mám k vám velikou důvěru a velice se vámi chlubím. A teď poslouchejte, jsem naplněn potěšením, má radost daleko převyšuje všechno naše soužení. Apoštol Pavel měl radost z toho, komu slouží a z těch věcí, tady dokonce to je kvůli Titovi, který k ním přišel, tak měl takovou radost, on tam dále potom píše v 5. verši. Vždyť, když jsme přišli do Makedonie, to je Filipis a ty další města, nezakusili jsme žádnou tělesnou úlevu, ale ve všem jsme byli sužováni. Zvenčí boje, zevnitř strachy, ale Bůh, který potěšuje skličené, potěšil i nás příchodem Titovým. Pro něho to všechno
pronásledování bylo málo účinné, protože on měl radost z toho, že Bůh mu přidal dalšího spolupracovníka v Kristu. Zvláštní, že? Takže dnes mluvíme o tom, jaký postoj máme zaujmout k soužení a problémům. A tak můj první bod je, chci vám ukázat jeden princip, který je velice zvláštní a který někdy jako bychom znali, ale trošku ho známe jen tak povrchně. Je to Žalm 22. a v té souvislosti Boží trůn, jak nám je ukázán. Je to mesiánský žalm. Je to žalm utrpení, že? Žalm 22. je žalm utrpení, žalm 23. je žalm důvěry v Boha, protože on je náš pastýř, a žalm 24. je žalm příchodu velikého Pána a krále. Ale ten 22. žalm známe, že je to jakoby Ježíšova bolest a naříkání na kříži. A v tom žalmu tam je tak zvláštní slovo. 4. až 6. verš. Ty jsi svatý, trůníš na chválách Izraele. V tebe doufali naši otcové, doufali a ty jsi je vytrhoval. Volali k tobě a byli zachráněni. Doufali v tebe a nebyli zahanbeni. Můžeme si tam dát to místo. Víte, trůníš na chválách Izraele, to je slovo, které je tady ve studijním překladě, myslím si, velice dobře přeloženo. Ono se překládá všelijakým způsobem a je to často tak, že ty jsi na trůně a Izrael tě chválí. Jo, ale dost jsem se tím zabýval a ono, to, co tam skutečně je vyjádřeno, je, že Bůh sedí na svém trůně a to místo jsou chvály Izraele. Španělský překlad to má takto. Chvály Izraele jsou tvůj trůn. Doslovný překlad, kdybychom se snažili to nějak z hebrejštiny přeložit, tak by to bylo přebýváš na trůně, a tady ve studijním překladu to máme přeloženo jako trůníš, na chválách Izraele. Čili to slovo jašab je použito pro mnohé věci, tam máme i obrázek, si můžeme ukázat, přebývat, žít, sedět, jo, prostě zůstávat, spočinout, prostě trůnit, jo, být posazen na trůně, obývat, přebývat a tak dále. Čili to je to slovo, které je v naprosté většině ve Starém zákoně, pokud se týká Boha, tak je použito o jeho přebývání na trůně v nebesích. Ale tady je zvláštní věc, že je tady ukázáno, že ten jeho trůn také je umístěn na chválách Izraele. My víme, a tak je to nejpřesnější, že vždycky, když je řeč o Božím trůnu, tak je řeč o nebesích. Izajáš v 66. kapitole říká, toto praví Hospodin, nebesa jsou mým trůnem. Dokonce tak je to, že celá nebesa, ta celá dimenze nebeská, jakkoliv, cokoliv o ní můžeme vědět, je Božím trůnem. A země je podnožím jejich nohou. Kde je ten dům, který mi chcete postavit? A kde místo mého odpočinutí? Ptá se Bůh skrze proroka. Všechny tyto věci učinila má ruka. Tak to všechno nastalo, je Hospodinův výrok. Ale teď pokračuje prorok. Ale k tomu zhlédnu, ke zkroušenému a ubitému v duchu. K tomu, kdo se třese při mém slovu. Nebesa neobsáhnou Boha, země podnoží jeho nohou. Štěpán tím, že připomněl vůdcům v Jeruzalémě, Saduceum a dalším mocným v Jeruzalémě, že tuhle pravdu prorockou připomněl, tak ho to stálo život. A prorok ukazuje,
jak chrám, který může být na zemi postaven, je pouze symbolicky, nemůže obsáhnout všechno to, tu slávu a moc a svatost Boží. Celá nebesa nemůžou obsáhnout Boha. On přebývá v místě nepřístupné, ve světle nepřístupném. Jeho trůnem jsou nebesa a nohy, když si chce opřít o něco, tak země je takovou dobrou podložkou. Takový je Bůh. Ale je také s tím, kdo je zkroušený a ubitý v duchu a kdo se třese při mém slovu. To znamená, kdo bere vážně jeho slovo. To jsou lidé, se kterými Bůh přebývá, kde on ten celý svůj slavný trůn veme a kolik se ho vejde. Samozřejmě to není ani zlomek celé Boží slávy, ale kolik se vejde, tak ten svůj trůn usadí na chvále Izraele. To je ta myšlenka. Když Izraelci chválili Hospodina v chrámu, tak si připomínali to, že on je na trůně a že oni těmi chválami ten trůn mu udržují. A byl to obraz toho, jak oni chápali přítomnost Boží. Za druhé, tento princip znali Boží mužové jak ve starém Izraeli, tak i lidé v apoštolské době. Například David, ten měl, jak jsme si už všimli, veliký vhled do toho, jak vlastně ty věci fungují, jak oni jsou, jak má chápat Boha, když je uprostřed problému. Žalm 9, 2 až 5. Hospodine, celým srdcem ti budu vzdávat chválu, budu vyprávět o všech tvých divech. V tobě se budu radovat a veselit. Budu opěvovat tvé jméno. To jsou všechno chvály. On to neřekl jedním slovem, on prostě používá různé způsoby, jak to vyjádřit. V tobě se budu radovat a veselit, budu opěvovat tvé jméno o nejvyšší, když se moji nepřátelé obrátili nazpět, upadli a zmizeli před tebou, zjednal si mi právo, obhájil si mě, usedl si na trůn, ty spravedlivý soudce. Čili když Bůh zasahuje do naší situace, je to, jako by si zřídil v té naší situaci svůj trůn a zjevil se jako Bůh na trůně. A to řeší vše. Také uprostřed žalmu, který vyjadřuje stesk po radosti z Boží přítomnosti, to je 42. žalm, je to uprostřed utrpení, tam je nádherné vyznání toho, že jeho píseň je s námi v noci. A Pavel a Silas asi znali tyhle žalmy. 42.9. Ve dne Hospodin přikazuje svému milosrdenství a v noci je se mnou jeho píseň, modlitba k Bohu mého života. Pavel byl velice zběhlý v písmech, jak v Tóře, tak v prorockých knihách, tak i v těch ostatních spisech, kam patřily žalmy. A je jedno slovo velice zajímavé ve tom dlouhatánském 119. žalmu. Jednou nám ho Lucka četla na poradě a když začala, tak jsem si říkal, že budeme muset prodloužit poradu, protože jsem si říkal, kolik to zabere času, že? A je to úžasný žalm. A 61. a 62. verš z toho žalmu říkají toto. Omotávají mě provazy ničemu. Silas a Pavel se takhle cítili v té věznici. Omotávají mě provazy ničemu. Oni by ještě dodali, a mé nohy jsou v kladách. Na tvůj zákon však nezapomínám. Vstávám o půlnoci, oni ani nemuseli vstávat, protože ještě ani nespali, abych ti vzdal díky za tvá spravedlivá nařízení. Čili chválit Boha o půlnoci, David věděl, že to má svůj smysl. A víte, v noci ta chvála zní jinak. Nemyslím teď tak, že byste naschvál rušili sousedy, ale jde tady o to, že když jste v noci, všechny problémy se zdají mnohem složitější a větší. A když jste v tak bezvýchodiskové situaci, jako bylo vězení, kde byl Pavel a Sila, tak každá situace, každý člověk, který má ten problém, že třeba se zbudí v noci a teď vám začnou chodit po hlavě všechny ty problémy, které vás sužujou. A stane se z toho taková smyčka, která vám začne běhat hlavou a nemůžete usnout. Je lék, který žalmista doporučuje,
abychom v takové chvíli vstali a začali zpívat píseň chvály. Začali chválit Hospodina, začali vzývat jeho jméno. A není to jenom nějaké cvičení. Ano, v 16. století z toho v některých řádech křesťanských se stalo určité půlnoční modlitby, ale to bylo až mnohem později, ale v tomto žalmu to už je tisíce let. Také písatel listu Židům píše o Mesiáši jako o veleknězi, který je zkušený, který ví, co znamená utrpení a proto můžeme směle k němu přistupovat. Židům 4.15. Neboť nemáme takového velekněze, který by s námi nemohl soucítit v našich slabostech, nebož takového, který ve všem prošel zkouškami podobně jako my, avšak bez hříchu. Přistupujme tedy s důvěrou k trůnu milosti. K jeho trůnu můžeme přistupovat s důvěrou a směle, abychom přijali milosrdenství, a teď poslouchejte, a nalezli milost ku pomoci v pravý čas. Pokud chceme najít milost, aby nám bylo pomoženo, tak musíme přistupovat k Božímu trůnu milosti s chválou a s vděčností. Takže nás to vybízí, abychom přistupovali k Božímu trůnu směle, abychom mohli přijmout pomoc v pravý čas. Když tedy směle svým postojem vděčnosti a chvály přistupujeme k Bohu uprostřed utrpení a tmy, tak on tehdy velice rád sestoupí se svojí přítomností. A vlastně Boží přítomnost je vyjádřena přítomností Ducha Svatého. A posadí se na takto připravený trůn. Tak, jak David říká v tom 22. žalmu, ty jsi svatý a trůníš na chválách Izraele. Když ho budeme chválit, tak on se stoupí. Týká se to i toho známého místa z Židům z 13. kapitoly. Skrze něho tedy přinášíme Bohu stále oběť chvály, to jest ovoce rtů vyznávajících jeho jméno. Víte, ale to slovo je často velice zneužíváno. Jakoby mnozí ho vysvětlují tak, no když už nic necítíš a nechce se ti chválit a máš srdce plné prostě obav a nevíry a toho všeho, tak chvál aspoň ústy. Aspoň, jak to tam je napsáno, ovoce rtů vydej. Je to oběť chvály. Ty ji necítíš, ty ji nevnímáš, ty nevíš, proč bys měl chválit, ale dělej to, protože se to má dělat. Chci vám říct, že to je přesný opak toho, co to slovo znamená. Pokud jste ho slyšeli takhle vysvětlené, já jsem ho slyšel nesčetněkrát tímto způsobem právě v charismatických a letničních kruzích takhle vysvětlováno, že jakoby je to mechanické chválení, kterým získáváme něco od Boha. Ale vám chci říct, že takhle to není. To slovo nás má přivést k tomu, abychom ve chvílích temna se dokázali povznést k Bohu skrze to, že si budeme připomínat, jaký Bůh je. Když přichází tma, abychom nepodlehli té tmě, ale abychom skrze chválu povstali a to podstatné si o Bohu začali připomínat. A chválit ho uprostřed těch všech věcí, když normálně by to byla situace, ve které by nás nenapadlo ho chválit, tak začínáme si připomínat, kým Bůh je. Je to takový ten prorocký obraz orlu z Izajáše ze 40. kapitoly. Já jsem na dnešní den si použil ten obrázek, který se mi velice líbí, protože tam je ten orel nad těmi mraky a my to čteme u Izajáše v 40. kapitole. Což to nevíš? Což pak si neslyšel? Že věčný Bůh, Hospodin, stvořitel končin země, neochabne ani se neunaví? Jeho rozumnost je nevyzpytatelná. A teď poslouchejte. Unavenému dává sílu, bezmocného zahrnuje zdatnosti. Chlapci ochabnou a unaví se. Sorry chlapci, je to o chlapcích tady. Mládenci vyčerpaním padají. Možná se vám to nezdá, ale muži jsme takový trošku slabší v té vydrži. Takže i prorok to tady takhle konstatuje.
ale ti, kdo očekávají na Hospodina, nabývají nové síly a vznášejí se na křídlech jako orli. Běží a neunaví se. Víte, to je obraz, já nejsem nějaký expert na orly, když jsem jednou měl možnost sedět u jednoho Indiána v Mexiku v kanceláři, který byl prostě nadšencem pro orly a vyprávěl mi všechny ty příběhy o těch jihoamerických orlech a dokonce mi dal z toho tvrdého dřeva takový model orla a mám ho doma a velice si toho vážím. Ale ti, kteří se tím zabývají, tak tvrdí, že pozorovali orly, když se blíží bouře a ty bouřkové mraky prostě přicházejí, že orel najednou s velkým kříkem vyletí nad ty mraky a vlastně ten vítr, který přichází jako s tou bouří, tak on použije k tomu, že ho ten vítr vynese nad ty mračna a tam se na ten problém, na tu bouři dívá z vrchu. Není součástí toho problému, ale se nad to povznese a mi se to velice líbí. A proto jsem zvolil ten obrázek dneska jako nosný a doufám, že si ho zapamatujete. A když si vzpomenete na orla, nebo budete vidět nějaký film dokumentální o orlech, když jsem byl na Aljašce a lovili jsme lososy, tak jsme jeli tou řekou Matanuskou a najednou byl takový ostrůvek na té řece a tam takové nějaké křoví a najednou se nevěřil vlastním očím, že my jsme jeli loďkou a na tom keři nebo tom stromku seděl americký orel, ten, který je ve znaku Ameriky a byl obrovský, byl nádherný a tak se na nás díval, jako si myslíte, že mám z vás strach, takhle se tvářil, vůbec neodletěl. Bylo to nádherné. Orel je nádherné zvíře, nádherný pták a měli bychom si od něho vzít, to není jediné, co si máme vzít vzor z orla, protože tam je řečeno, že se obnovuje, o té obnově bychom mohli mluvit, to někdy jindy možná. Že orel má způsob, jak prožije zevrubnou obnovu svého života. Ale tady ta jeho vlastnost, že se nenechá pohltit tou bouří, ale že právě tu bouří, ten problém, použije k tomu, aby ho to vyneslo nad ten problém. To je princip, který bychom si měli vzít. A to je přesně to, co Pavel a Silas se rozhodli udělat v této situaci. A proto můj třetí bod je, že oni se nechali vynést mraky té bouře nad tuto situaci a modlitbou a zpěvem začali v té malé věznici prostě budovat Bohu mohutný trůn. Začali vzdávat Bohu chvály. Tam 25. verš říká, kolem půlnoci se Pavel a Silas modlili a zpěvem oslavovali Boha a ostatní vězňové je poslouchali. Já nevím, jestli si představujete tu situaci, já jsem takový, že vždycky mám tu nějakou představu, mi spíš tu představu zkazilo to, když jsme byli ve Filipích a tam jsem viděl tu jámu takovou, to vězení. Já jsem si to představoval trošku jinak, ale ani nevíme, jestli to je skutečně to místo, já jsem vám ho minule ukazoval, tu věznici. Ale tady je napsáno, že oni zpívali o půlnoci, oni byli v té vnitřní věznici, to vězení bylo větší, ale tam měli nějakou jámu, takovou tu speciálně bezpečnou, ne bezpečnou pro vězně, ale bezpečnou pro ty, kteří je hlídali, aby jim neutekli. A tam je nastrkali všechny a Pavlovi a Silasovi ještě strčili nohy do klády, aby opravdu neutekli, protože ti radní toho města řekli, musíte je pořádně hlídat. Čili v takových situacích ti strážci věděli, že jejich život závisí na tom, jestli ti vězňové tam budou nebo nebudou nalezeni ráno v tom vězení. A tak většinou takové věznice byly předspané lidmi, protože na noc oni je dali všechny do té jedné nejhlubší místnosti, nebylo tam žádné světlo, nebyl tam pořádně vzduch. Tehdy ještě do doby Konstantina Velikého vlastně římské věznice nebyly rozdělené na ženské a mužské, takže ženy, muži, všichni dohromady byli naházeni do jedné věznice, čili nebylo to úplně jednoduché. A v takové situaci oni byli a oni se modlili, zpívali a ti ostatní vězňové, tady není napsáno, že nadávali na ně, že je ruší nebo něco takového, ale tady je napsáno a ostatní vězňové je poslouchali. Něco uviděli na těch chlapech, možná se dozvěděli něco o tom příběhu, kvůli čemu je zavřeli, protože to se vždycky ve vězení mluví, ty příběhy.
a něco je v tom zasáhlo. Viděli něco opravdového na těch muřích. A tak je ti ostatní vězňové poslouchali. Určitě se vám líbí, když to není hudba, kterou se dá poslouchat stále, ale určitě někteří z vás alespoň máte rádi černošské spirituály. A víte, oni jsou tak procítěné a tak nádherné a tak chytají za srdce z toho důvodu, že vznikaly v tom největším utrpení afroamerických otroků, kteří těmi písněmi vyjadřovali tu naději na den, kdy se setkají se svým Pánem. Kdyby neprožívali tyhle věci, ty písně by neměly ten náboj, který mají. A podobně je to i s prvními křesťany. Jedna z prvních věcí, která se začala formovat mezi křesťany, protože pocházeli z židovského prostředí, většina prvních křesťanů to byli Židé, takže mezi Židy zpěv je velice přirozený. Zpěv a hudba patří k jejich životu. A proto i mezi křesťany máme i v Novém zákoně některé pasáže Nového zákona se jeví jako starobylé písně. A jelikož převzali způsob zpěvu po Židech, tak to byly žálmy, které často zpívali. A jelikož byli v řeckém prostředí, tak nejspíše zpívali žálmy podle Septuaginty, podle řeckého překladu žálmu. A ono dodnes mniši v Sýrii, třeba v Alepu a na dalších místech, tak jsou nádherné nahrávky těch písní, které jsou arabsky nebo aramejsky, anebo řecky. A já vždycky, když poslouchám, za chvíli si pustíme jednu ukázku, když poslouchám ty žálmy, tak si představuju Pavla a Silase, jak tam si řekli, víš co, pojďme, zaspívejme ten žálm 136. Tam, kde se stále mluví o tom, že jeho milosrdenství je věčné. Pojďme zpívat o tom, že ať jsme v jakékoliv situaci. Izrael prožíval mnohé věci, které jsou v tom žálmu, my si ho za chvíli přečteme, a vždycky oni vyznávali, že jeho milosrdenství je věčné. A pusťme si ukázku, je tam i text, kdo umíte řecky, tak můžete ten text následovat. A je to žálm 136, ve kterém se stále opakuje ta věta, jeho milosrdenství je věčné. A Septuaginty přidávají akorát vždycky na konci haleluja, haleluja, na konci, jo? Pavla a Silase, ještě to můžeš chvíli nechat, jo? Pavla a Silase, už jste to vypli? Ne, no tak to nevadí, tak to už nechte. A představte si Pavla a Silase, jak tam sedí a ten dlouhatanský žálm, jak zpívají. Času měli na to dost, že? A chválili Pána. Za chvíli si ho přečteme a uvidíte, kolik tam je informací. Někdy písně jsou takové ploché, ale tam v tom žálmu je vyjádřeno mnoho toho, co Bůh pro Izrael udělal. A vždy je tam zopakováno to, že jeho milosrdenství je věčné. Ale my se k tomu žálmu ještě vrátíme. Můžeme jít dál. A můj čtvrtý bod je, že prostě na takovýto připravený trůn Bůh se stoupil a usednul. Víte, Bůh to dělá rád. Když vyjde chvála ze tvého života, tak Bůh vstoupí svojí přítomností do tvé situace. Nevždy nám odpoví způsobem, který bychom chtěli. Někdy tak, jak Pavel se musel dozvědět, má milost je
to, co potřebuješ. Ten problém zůstane, ale má milost je to, co tě zmocňuje. A Pavel si z toho udělal závěr, tak se budu chlubit svými slabostmi, protože v nich se projevuje Boží moc. 26. verš. Náhle nastalo veliké zemětřesení. Jaká náhoda, že? Takže se otřásly základy vězení. To by se ještě mohlo stát. Ono zemětřesení zrovna v oblasti Filipis se občas děje. Ale tady je napsáno, rázem se otevřely všechny dveře. Já bych dodal, na hlavu jim nespadla žádná cihla ani kámen, protože při zemětřesení, když to padá, tak to padá, že? A tady je napsáno, a všem se uvolnila pouta. Takže kamen na hlavu nikomu nespadl, ale pouta zrovna jim spadly z rukou, klady se otevřely, dveře se otevřely. Zajímavá náhoda, že? Haleluja. Ten žalářník přiběhl a nejdříve byl z toho v hruze a chtěl si sáhnout na život, protože on ručil svým životem za to, že ti vězni tam jsou. A tam je zajímavé, jak apoštol Pavel mu odpovídá, to je 27. až 30. verš. Když žalářník se probudil, uviděl otevřené dveře vězení, vytasil meč a chtěl se zabít, protože myslel, že vězňové uprchli, ale Pavel zvolal silným hlasem. Neudělej si nic zlého, jsme tu všichni. Všimněte si, Pavel, ten vězeň, který ještě před chvílí měl nohy v kládě, najednou přebírá velení té věznice, stejně jako když budeme číst o tom, jak jel do Říma na lodi a on byl vězeň, o kterém vojáci uvažovali, že ho popraví jenom proto, aby jim náhodou neutekl, když oni se budou zachraňovat z té lodi. A Pavel tam převzal velení na té lodi, protože to byl člověk plný ducha. Protože to byl člověk, který zbudoval trůn živému Bohu ve své situaci. Bůh obrátil tu situaci a najednou to není Pavel, který klečí na nohou a prosí o milost toho žalářníka, prosím, už mi víc neubližuj. Ale on tady mluví za celou věznici najednou. Pamatujete si Josefa, jak se dostal do vězení a za chvíli byl velitelem věznice? Víte, v každé situaci lze být v různém postavení. Když jste v Boží ruce, on se o vás postará i ve vězení. Poslechněte si svědectví bratra Jaška. Stojí za to slyšet, jakým způsobem mu Bůh pomáhal. Jestli Pán dá, tak ho budeme mít na naší konferenci a jeho svědectví ještě uslyšíme. Ale já vám chci říct, že je to takové, Lukáš to tady jemně naznačuje, že Pavel tady mluví za všechny vězně. Nedělej si nic špatného, neubližuj si. My tady všichni jsme, mluví za vězeňský výbor. Jak přesvědčil ty ostatní vězně, že neutekli? Vy jste nějakého Pavla poslechli, když byste měli šanci vzít roha? Já nevím, jak to Pavel udělal, ale ti ostatní vězňové viděli, že to byl tak jasný zásah Boží, že věděli, že teď je třeba, aby brali vážně toho člověka, ty lidi, kvůli kterým se to stalo. Pokud chceš, aby lidé tě brali vážně na tom místě, kde jsi, tak to není tím, že budeš zdůrazňovat svoji důležitost a svoji výjimečnost, ale že budeš plný Ducha Svatého a budeš budovat trůn Boží přítomnosti ve svém životě. Skrze chválu, skrze vděčnost. A Bůh je ten, který se zjeví. Tak, jak se to stalo v případě. No a to všechno přesvědčilo toho žalářníka tak, že on požádal o světlo, vtrhl dovnitř a s třesením padl před Pavla a Silase. On byl na kolenou teďka a říká, páni, tam říká to slovo Kyrios v množném čísle. Co mám dělat, abych byl zachráněn? A o té odpovědi budeme mluvit někdy příště, ale ta odpověď obsahuje, ty nás oslovuješ, páni, Kyrios, ale uvěř v toho Kyrios Ježíše Krista. Co znamená uvěřit? Proč tak rychle mu toto poradili, o tom budeme mluvit někdy příště, ale co říct k tomu závěrem? Jedinou radu. Přijměme tento postoj k problémům a k Bohu. To je jediný závěr, který chci, abychom si dnes z tohoto shromáždění odnesli. Víte, v dnešní době, kdy už byly vyzkoušeny všechny zkrátky a povrchní principy, tak je čas si uvědomit, že záleží na tom, jaký postoj k problémům zaujmu. Možná se zklamal, možná si četl nějaké knihy, které se zdaly, že všechno je tak jednoduché a všechno bude fungovat a najednou si došel
na konec své cesty a zkrachovaly ti ty všechny jednoduché how to, jak dělat to a jak dosáhnout tam toho a onoho. Ale je čas se vrátit k písmu a uvědomit si, že Bůh skutečně zasahuje ve prospěch svého lidu. Nesloužíme Bohu, který mlčí, i když někdy je to pravda, tak jak v tom filmu. Ale i v tom mlčení je mocný jeho hlas. Eliáš, když šel na Boží horu, tak však to znáte. Bouřilo to, byly tam hromy, blesky, vítr, ale pak přišel ten tichý, jemný hlas. A Bůh mluví. On mluví tím svým tichým hlasem. Víte, to důležité je, abychom se nepoddali té ničivé síle problému, ale abychom se tou bouří nechali vynést blíže k Bohu. A když ho budeme chválit uprostřed tmy noci, tak on na takto připravený trůn sestoupí. Nikdy nedovol, aby Satan překroutil způsob, jakým vidíš Boha. To je základní, na to je ďábel zaměstnán na plný úvazek. Překroutit tvůj pohled na Boha a překroutit tvůj pohled na tebe samého a na tvé problémy. Nedovol, aby Satan překroutil způsob, jak vidíš Boha. Když nedokážeš přesně vidět Boží ruku, tehdy je čas, aby si jednoduše důvěřoval jeho srdci. Pokud ho znáš, pokud s ním chodíš na každý den, tak víš, kam směřuje jeho srdce, i když nevidíš jeho ruku. Není to o nějakém křečovitém popírání bolesti a smutku, o nějakém pozitivním vyznávání, že když máš nějaké problémy, že vlastně problémy nemáš. To je metafyzika, to je ezoterismus, to jsou všechna učení, která jsou součástí okultních systémů. Ty můžeš vyjádřit realitu tak, jak je, ale můžeš se nad tu realitu povznést. Můžeš se dostat nad ty všechny věci. V té tmě si můžeme připomínat to, co Bůh pro nás udělal a kým on pro nás je. Židé to tak dělají od jak živa. A jestli některý národ prožil problémy, tak Židé o tom můžou mluvit, že? Oni mluví a zpívají o Boží dobrotě, o tom, že jeho milosrdenství je věčné. A právě ten žálm 136. je často tím, co si připomínají. To je ten žálm, který zpívali ti mniši v tom chorálu. Akorát, že to zpívali řecky a v Septuagintě je to 135. žálm v řeckém starém zákoně. V hebrejské Biblii je to 136. žálm a tam bych vás chtěl upozornit, než ho začneme číst, tak tam vždycky za každou větou něčeho, co Bůh pro nás je nebo znamená, vždycky je taková ten dovětek, vždyť jeho milosrdenství je věčné. A hebrejsky to je kili olam chazdo. Možná vás bude zajímat, že to slovo chazdo je forma slova dobře nám známého chesed, čili chesed je vytrvalá láska, milosrdenství, lojalita Boží vůči smlouvám, které s námi uzavřel. A to je to slovo, které česky je vyjádřeno prostě tím slovem milosrdenství, ale mohlo by být vysvětleno nebo vyjádřeno mnohým jiným způsobem. A tak možná by bylo dobré, abychom si ten žálm na závěr ještě jednou takhle nějak vyjádřili. Doslova, když bychom i ve slovosledu to kilo alam chazdo vyjádřili česky, tak by to bylo, protože věčné je milosrdenství jeho. To chazdo v té formě znamená jeho chesed, jo? Čili pojďme si tento žálm přečíst, ale udělejme to takovým trochu jiným způsobem. Jestli to tam můžeš, Gabko, dát. Budeme číst vždycky tu větu o Bohu a pak místo toho vždyť jeho milosrdenství je věčné, tak můžeme to říct, pokud chcete, můžeme se rozdělit, jo? A jedni to budou říkat česky a druzí to řeknou hebrejsky ki leolam chazdo. Můžete, pokud se chcete naučit jednu větu hebrejsky,
Molinovi to má jednoduché, to je sestra naučí. Ale pokud se chcete naučit jednu větu hebrejsky, pojďme se naučit tuto větu, protože to je věta, která vyjadřuje o Bohu úplně všechno, co potřebujeme vědět. Ki leolam chasdo. Jeho milosrdenství je věčné, protože věčné je milosrdenství jeho, doslova ta věta znamená. Jo? Takže pojďme číst a někteří můžete hebrejsky a někteří česky. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý. Vždyť jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu, ki leolam chasdo. Chválu vzdejte Pánu, ki leolam chasdo. Tomu jenž jediný koná veliké díly. Vždyť jeho milosrdenství je věčné. Pojďme se rozdělit na dvě části a mluvme jedni hebrejsky a druzí česky. Nebesa učinil s důmyslem, ki leolam chasdo. Rozprostřel zemi nad vodami, ki leolam chasdo. Učinil veliká světla, ki leolam chasdo. Slunce, aby vládlo ve dne, ki leolam chasdo. Měsíc a hvězdy, aby vládli v noci, ki leolam chasdo. Pobil Egypt v jeho prvorozených, vždyť jeho milosrdenství je věčné. A vyzvedl Izraele z jejich středu, ki leolam chasdo. Mocnou rukou a vstaženou paží, ki leolam chasdo. Rákosové moře rozpolil vedví, ki leolam chasdo. A provedl Izraele jejich středem, ki leolam chasdo. Faraona i jeho vojsko uvrhl do Rákosového moře. Svůj lid vodil pustinou. Pobil veliké krále a zabil vznešené krále. Sichona, krále Emorejského, Oga, krále Bašanského. Jejich země dal do dědictví Izraelovi svému otroku. V našem ponížení na nás pamatoval a vytrhl nás z moci našich protivníků. Dává pokrm veškerému tvorstvu, ki leolam chasdo. Chválu vzdejte Bohu nebes, ki leolam chasdo. Vždyť jeho milosrdenství je věčné. Víte, to je věta, která by v nás měla zůstat. Já doufám, že ten žalm existuje i ve formě české písně, možná, jestli se dají hudebníci přemluvit a oni o tom nevěděli, že to budeme zpívat, tak je tady poprosím, když to nepůjde, tak ne, ale když by šlo, tak bychom to mohli zaspívat. Ale abych vás chtěl, i v té písni můžete použít to ki leolam chasdo jako vyjádření toho božího chesed, které je věčné a které trvá, protože jestli existuje slovo, které obsahuje celý boží charakter, jeho lásku, jeho milost, jeho smilování, jeho věrnost, tak je to právě slovo chesed. A já věřím, že když Pavel a Silas zpívali, možná jiný žálm, takových těch prvků v žálmech je více, ale já věřím, že to bylo to, co si připomínali. Tak, až byl postaven ten trůn uprostřed té tmavé věznice a když se Bůh posadí na svůj trůn, pak taková věznice ani žádná jiná situace neobstojí, ale bude proměněna ta situace v boží slávu. A jiní lidé, tak jako ten žalářník, budou tím zasaženi a budou vidět opravdovost božího jednání. Já vím, že máte spoustu otázek, ale přece jsou situace, kdy se zdá, že Bůh mlčí. Ano, ten film má pravdu. Jsou situace, kdy se zdá, že Bůh mlčí a nemluví. Ale ten film nemá pravdu v jedné věci, že to je konec toho příběhu. A když v tom filmu vidíte ty knězi, jak odpadli od víry, i když na závěr je takový jemný náznak dán, že i když oficiálně už podlehli tomu tlaku, takže přesto si aspoň vnitru víru zachovali, vemme si příklad z toho, co udělal Pavel a Sila v této situaci, kdy vyznávali Pána do té situace a Bůh zasáhl. Berme si příklad z lidí jako bratr Jašek, který v té beznadějnosti té sudánské věznice, hned když se vrátil, tak touží dále naplňovat Boží vůli.
Berme si příklad z lidí, kteří v mnohém prošli ohněm a trápením a přesto zůstali Bohu věrní. Víte, pro mě už na celý život velké povzbuzení, když si vzpomínám mnoho let dozadu, když bylo shromáždění, ono to byla, myslím, středa, kdy zatkli bratra Rudka, mého tátu a další bratry v Brně. To byl zátah na naše vedoucí. A tehdy jsme se rozhodovali, budeme dělat shromáždění nebo ne. A řekli jsme si, teď přece to je přesně to, čeho chtěli komunisté dosáhnout. Zastrašit nás, abychom zrušili shromáždění. A tak shromáždění v neděli bylo a k mé obrovské radosti, a ti, kteří si na to pamatujete, tak mi dáte za pravdu, lidí na tom shromáždění bylo více, než na shromáždění neděli předtím. Já si vzpomínám, když jsem tehdy četl příběh, jsem nekázal, jenom jsem přečetl příběh o těch 3 mládencích, kteří se nepoklonili té zlaté soše. A víte, tam je ta nádherná scéna v tom příběhu, určitě to znáte, jak král se tak naštval, že nechal 7násobně rozpálit tu pec. A ono to není jenom příběh pro děti na nedělní besídce, protože archeologové našli tu pec. Tam bylo napsáno, za jakým účelem se používala, čili to jsou skutečně historická fakta. Rozpálili tu pec takovým silným způsobem, že ti chlapi, kteří tam nesli svázané ty 3 mládence, tak oni uhořeli, když tam házeli ty mládence. A pak se král dívá a co vidí? Neviděl potupu a ponížení božích služebníků. Ale najednou vidí, oni tam chodí si v tom ohni. Jediné, co zhořelo, byly ty pouta. Zase taková náhoda, že? Jediná hořlavá materie byly ty pouta. A on říká, a je tam někdo 4. Co řekl Nabukadnezar o tom 4? Že vypadá jako Boží syn. On to samozřejmě myslel jako syn Bohu, ale viděl, že je to někdo, koho nejde zaškatulkovat jen tak. Hodili tam 3 a najednou je Ježíš jako Boží syn mezi nima. A když vystoupili z toho ohně, tak je napsáno, pouta měli zhořené, jejich vlasy nesmrděly po ohni. Jejich oblečení nesmrdělo po ohni. Když jste u ohně, tak to je dost hodně poznat, že? Oni ani nesmrděli tím problémem, do kterého se dostali, protože Bůh zasáhnul. Ale to vzácné je, že oni nedali podmínku Bohu, Bože, jestli nás vytrhneš, tak my se nepokloníme. A když bys náhodou nás neměl vytrhnout, tak raději tady uděláme těch pár dřepů. Oni řekli, ať nás Bůh vytrhne nebo nevytrhne, my se té soše nepokloníme. To je postoj těch, kteří jdou za Bohem a Bůh se přizná v jejich situaci. Když mu vzdají chválu, když ho chválí, tak on je ten, který se přizná a který způsobí zlom té situace. Budeme zpívat tu píseň? Kde máš zpěváky?